neříkal together, everyone dokola. A nevítal. No to bylo hnusný. Sandro, co kouříš ty kurvo malá? No, jsi malá. No hlavně ty jsi velká, vole. Cože? Asi za tu poznámku těžko. Já za tu 5 dneska. Já za tu 5 z chemie dneska tak. Já 5 z chemie. Já taky. Nasrané tabulky, pičo. Jo, no, ale už tomu chápu. Ty máš čupaču? Matrix. Pičo, kdyby se sem rozděla, já bych se postala. Zlomila nohu. Ještě jedno. No pičo, Adelo, zase si něco zlomíš. Znáš, jak jsi šmatlavá. To spadne. Znáš, jak jsi šmatlavá. Víš co, má jsem chtěla být na tu zeď, viděl. Spiderman? Spiderman. Chodí na zeď, vole. No Martino, si spale v koši. Tobě se zlomijou tyčinky, vole. A my se zasím. A má se má mačálku. Doma na motorku. Co čumíš, ty kurvo? No to víš, že jo. Ještě divadlo. Čum, dívej. A tak dáme smajlíka. Smajlík? Já si dopustím tu motorku. No pičo, ty tam hlavíš. Ty se jako tam. Nemá. Se dívej. Ona fakt je to, pičo. Ne, smajlík. Se srdíčkama. Já jdu ještě na 3. Čumíš, kurva? Co ty tak čumíš? Pičo, moc ten jazyk nevystřihuj, už jsem chtěla říct. No tvoje určitě ne. Moja. Pečíková utíká a brzo se posere. Co děláš? To se prohýbá. Pičo, teď ho slyším. Jo. Nepamatuju, jak jsem byla na tribuně, jak jsem měla tu, ty jsi tam asi nebyla, já jsem seděla v sukni a mě se zarila do prdele tříska a Martina mi ji vytahovala. Já taková velká tope bolelo. No asi jak do mojich růk, že? Kde je? Ono to... Jestli se jde na tu motorku, tak jsem pustil.